A vidíme důležité poplácání ještě na sadovničáře. A nyní už je připraveno. A první start bez problémů. Pěkný košík, na základně vše taky v pohodě, v pořádku spojeno. Teď už je jenom na srodnici, tam už jenom dopředu. Takže nepočkáme, kdyby to se měl čas. A to vidíme menší prohlavy, tak na rozdělovač je tady zavřený, takže... ...20.98, ale napravo tam máme nějaký velký problém, protože to voda nejde vůbec dopředu.